Dnes policisté vyjedou k ženě v nesnázích. Dobrý den, paní. Potřebujete záchrannou službu, co se tady stalo? Kdo vás máte? Já chci děti, kde mám ty svoje tři děti? Tři kluky. Budou řešit případ zbytého a okradeného balíka. Nemáte epileptický záchvat, jste neměl nebo něco? Vnímáte mě? Vnímáte mě, pane? A nakonec budou řešit těžko uvěřitelný únos. Tak co se stalo? Unesli, že prostě do dodávky nějaká bílá někde před školou. Jako tady na zelený louce, jo? Kde to tak nějak bylo? Tady. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Pohyb v nočních hodinách potemnělými místy může být spojen se značnými riziky, a to zejména pro seniory, děti či ženy. Pokud nejste držitelem černého pásku v karate, tak policie doporučuje se takovým místům spíše vyhýbat. Pokud to není možné, vyhledejte adekvátní doprovod, zvolte jízdu prověřenou taxislužbou nebo upravte svůj časový harmonogram. Tady bývalo taky dřív nějaký solárka, to už tady není. Solár? Jde až tady dál. To je tady solárka. Jo, tam jsem taky dřív chodila. Jsem dřív bydlela tady v Karlíně, víš? Jo. A jsem sám chodila do solárka. No vidíš. Delta 112 napřímo. 112, kojte adresu Vacínova 2 na Praze 8. Volá nám Kristýna Heráková, že v bytě její sousedky došlo k napadení. Údajně jí napadl manžel. Rozumím, oznamovatelka čeká na místě? Ano, oznamovatelka čeká na chodbě. Rozumím, jedeme to prověřit. Zatím neznáme důvod napadení, ani zda bude zapotřebí zavolat záchrannou službu. Jaký případ Delta 112 asi čeká, to se dozvíme už za okamžik. Vidíš někoho? Jo, tady bude ženej byt. Dobrý den. Je to tady? Dobrý den, jestli vás volám, můžete jít dál. Dobrý den. Určitě, co se stalo? Při vás, já jsem teď přišla a viděla jsem svůj... Jste paní oznamovatelka teda? Ano. Jste volala, jo. Já jsem tady viděla moji kamarádku teď, že ji tady zmlátili. Je celá od krve úplně. Dobrý den. Dobrý den, paní. No, jste zraněná. Vím, že ona vůbec nechtěla, aby vás zavolala, jenomže to už je po několikátý. Potřebujete záchrannou službu, co tady stalo? Kdo vás zmlátil? Zmlátil její manžel, protože ona mi to vůbec nechtěla říct, ona ho pořád kryje. Vy tady s panem žijete, nebo? Ano, jsme manžela. Není to jedno, nemám co se děti, to stalo. Já mám tři děti, kde je mám? No to byste měla vidět vy. Já jsem vůbec přišla sem. Co ty modřiny, ty nejsou čerství, ty modřiny. Co tam ta obrovská podlitina? To už je pár dní starý, co se stalo? To už trvá nějakou delší dobu nebo něco? Ano. Jste si jistá, že nechcete opravdu záchrannou nechci službu? Nechci. Řešil tady někdo nějaký domácí násilí v minulosti nebo? Co? Jen to řekni. Už tady byla policie někdy kvůli ty nějakým rvačkám? Nějaký hluk, bouchání, rušení nočního klidu. Byly, jo? Byly. Nějaký domácí násilí. Já chci děti, kde mám ty svoje tři děti? No to nám řekněte vy. A kde by měli on být? On říkal, že se vrátí s dětma, kde jsou? Kdo ten manžel, co vás napad, jo? Ano. On si vzal děti? Ano. A to s nima odjel, on má auto, nebo? Nevím, jestli není po baráku, nebo někde v ulici tady. Že on vás zmlátil a zmlátil vás teda i před těma dětma, jo? No, uhodil mě, no. A děti to viděli? Bohužel. Jak jsou starý děti? 6, 7, 4. Kluci, holky? Kluky. A on si je odvedl teda teďka, jo? Ano. Jo. To už se někdy stalo tohleto, nebo nevíte, kam by mohl jít s těma dětma? Prosím, najděte mi ty děti. Prosím. Nebojte, v pohodě, jenom se chci zeptat, paní, prosím vás, koukněte se na mě. Děti někdy uhodil, nebo něco takového, je na ně taky agresivní, ne, jako na vás? Hrozím nějaký nebezpečí od něho? Ne. To... Že by je, ne, je na ně normálně hodnej tát, jo. Teda, bije jenom vás a ty hádky máte kvůli čemu? Jsme v rozvodovém řízení, já se takže nechci se rozvádíte. Nechci se rozvést. Vy se nechcete rozvést. Protože máme spolu děti. Dobře, a mlátí vás proč? Věčně pije. Kvůli tomu, že pije. Teďka je pod vlivem? Asi ne. Nebo... Nějaký, nevím, drogy, nějaký nevím. Drogy bere? Nebo? Ne, určitě drogy ne. Drogy nebere. U domácího násilí právě bývá to, že si ženy nechtějí připustit, že by mohl být jejich druh například trestně stíhán. Případně další věc je ta, že oběť toho domácího násilí si dává celou věc za vinu sama sobě a nechce to vůbec řešit s lidkou policie.
Ale on řekl, že se vrátí s dětma, já mu věřím. Se nevrátil za 20 let třeba taky. Ne, on se vrátí. Podívejte se, každopádně to, že si vzal děti, je to váš manžel, je to jejich táta, tak s tím, jakoby, pokud jim nehrozí nějaký nebezpečí, tak to v podstatě my neřešíme. Teďka budeme řešit to, že budeme řešit vašeho manžela. Můžete mu nějak zavolat, třeba na telefon, co? Nebo nějak se s ním spojit. Určitě zavolám. No, tak to zkuste teď třeba. Nemám u sebe mobil, prosím tě, půjčíš mi mobil? Jo. Víte ta číslo, jo? Jo. Vy jste tady někdy viděla, že by ji už napadl, nebo něco, ano, jsou tady už nějaké problémy? Ano, jako už je to hodněkrát, co se to stalo, tady to. Jo. A ona ho furt kryje, no. Takže ona vlastně tady, paní, nemá zájem prostě to nějak řešit? Ano, nemá, no, protože se o něho bojí, že o něho přijde, no. Jo, takže kdybyste vy nezavolala, tak ona by asi jo, sama přesně nezavolala. Tak. To je taky jakoby taková situace, no, že no. Bohužel, dokud ty neudělá něco pořádného, tak to asi řešit nebude. Nebere to. Má to vyplý nebo to nebere? Má to vyplý. Domácí násilí je velmi časté, bohužel oběti to nechají většinou dojít až tak daleko, že jim jde opravdu o život. Toto by se nemělo stávat, zvláště když jsou tam děti, které tím opravdu velmi trpí a můžou se potom v dospělosti chovat stejně. Takže i přemenším domácím násilí bych doporučovala, aby i hned osoba kontaktovala policii. Co měl na sobě třeba? Černý tepláky, černou mikinu. Mm-hmm. Středně vysoké nebo vysoké? Menší, střední postavy. Kolik moje? Tady je ta fotka, jestli to pomůže. Jo, aha, tak to máme. Kolego. Jo. Tonda šedivý teda, jo? Mám strach o děti. Fajn, ještě jedno se vás zeptám, záchranku teda nežádáte, jo? Nežádám. Nežádáte. Na manžela chcete něco podávat? Ne. Chcete to řešit? To je docela dost důležitý teďka pro nás. To by si měla řešit, protože to není normální tady. Podívej se, jak vypadáš. Podívejte, jak vypadáte. A jestli to není poprvé, tak jako... To chcete, aby vás zabil? Budu dělat nějaké šetření. No. Budu to řešit. Je to před dětma a každopádně mi samozřejmě bude muset kontaktovat... OSPOD. Protože... Přijde vám sem kontrola, budu vám sem chodit furt nějaký ženský na kontrolu dnes a denně. Takže kde budeme hledat? Nějaký dětský hřiště nebo... Dětský hřiště a jestli není... On chodí sem někam do uličky... Do hospody. Do hospody, ano. Do hospody, takže ho budeme hledat s dětma v hospodě. Ano. Tak to je paráda. To je normální, že s těma dětma chodí do hospody. No, neměl by chodit do té hospody, že jo? No, to by asi neměl. Hlavně ty děti by měly chodit... Ty děti by měly hlavně chodit do školy, že jo? Maroděj. Co si budeme povídat? No, tak. Když má rodit, tak by neměli být ale venku, no. A to se musíte vy tady vyřešit, jo. My tady řešíme to, že vás tady někdo napadl, že vy to teda chcete řešit a to, že se to děje před těma dětma, jo. Dobře, tak my teďka se teda půjdeme podívat a dáme teda vědět, jo. Vrátím a já teda mám jít s vámi je hledat, nebo mám tady zůstat? Ne, vy tady buďte s kamarádkou, je zraněná, tak nějak... Kdyby se něco stalo, klidně volejte záchranku, jo? Kdyby se nějak přitížilo, začala omdlívat, točila se jí hlava. No, točí se mi hlava, nebo mi dobře. Spustila se jí krev víc z nosu, může mít lehký otřes mozku, jo? Jestli bude zvracet, nebo... Dobře. Takže páni, kdyby se on sem vrátil, tak hnedka volejte taky, jo? Aby se tady něco ještě nesemlalo, aby ještě třeba vás nenapadl, nebo tak. Policisté nyní mají několik tipů, kde by mohli agresivního manžela i s dětmi nalézt. Nejprve prozkoumávají přilehlé okolí domu ve všech směrech, boční ulice a různá restaurační zařízení. Bohužel bezúspěšně. Aby dále nestráceli čas, tak dalšímu pátrání využívají služební vůz. No, tak hele, budeme koukat teda ještě z auta. Vidíme tady kolem kousek. Možná tam je nějaký hřiště, se mi zdá. Kde? Tady doprava. Tak kde je to hřiště? Toho staví? Mně se zdálo, že někde tady byl. Delta 112, Delta 112, já Delta 100. 112 napřímo. 112, vraťte se na osmičce na Vacínovou 2, volá nám oznamovatelka. Muž by se měl vrátit do baráku a pohybovat se podobně. Rozumím, jdeme na místo. No, tak vidíš to. Frér přišel mezi tím domů a chodí tam někde po baráku. No tak já doufám, že bude v pohodě, že jako to snad když uvidí policii, takže nebude nic podnikat. Den, tak co? Já jsem ho teďkon viděla, toho pána, ale bez dětí. Bez dětí? Sám, ano. Kde jste ho viděla?
šel nahoru, ale nahoru. Já jsem byla všude. Byla jsem i kamarádky Denisy, jenomže tam vůbec není. A... Takže tam se nevrátil do toho bytu, jo? Ano. Nevrátil se do bytu? Ne. Vůbec a šel tam nahoru? Ano, šel nahoru. Celý dům jsme prohledali, bohužel s negativním výsledkem, ale napadlo nás, že bychom šli ještě prohledat sklepní prostory. Nějaký záchod. Tamhle ještě? Tam někdo chodí kouřit akorát. To jsem zkoušel, to nic. Nic. Tady taky nic, tak už je nám poslední chodbička tady. A co je tady? Pojď si, odlož to! Dejte mě bejt! Odlož to, pojď si, odlož! Slyšel jste? Kryjutě, jo, kryjutě. Nechte moje děti. Nechte je. Tak co, kryjutě, Tome, jo? Co děláte? Co tady blbnete? Dejte pokoj. To jsou moje děti. Já se uklidníte se, pane. Jste tady sám? Ona mi je chce vzít. Schovejte si normálně jak člověk, pane bože. Co? To jsou moje děti, nejte mi je. To jsou moje. Děti byly velmi vystrašené a samozřejmě k muži jsme přistupovali klidným dojmem, protože jsme viděli, že je psychicky labilní a možná i pod vlivem nějaké návykové látky. Nech mě být, já chci za mámou. Co? Já zase puste ty děti, ne? To jsou moje děti. Pane. Chováte se jak pračlověk tady. Co? No, to je fakt jako... jste táta, pro boha. Ne, pane bože. Jste táta, pro boha. Ježišmarja. Pojď sem, Eriku. Pojď. Dětičky, nechte bejt. Můžete pustit ty děcka. Co? Ano, pane, bavím se s váma, půjdeme nahoru. To jsou moje. Proč se tady s nima ve sklepě pro boha, pojďte, jak jsou vystrašený. Ona mě chce vzít. Ale nikdo vám nic nebere, nikdo vám nemůže vzít. Kolikrát už mi vyhrozovala. Nebojte, kluci, jo. Pojďte s náma za tou paní. Jdeme se tam o tom trošku pobavit, co? Jak se jmenujete, děti? Já jsem Denis. Já jsem Míša. Aha, a ty? Erik, jo. Tak Eričku, pojďte, půjdeme za mámou, jo? Pojďte, děti. Na místě bylo patrné, že muž je pod vlivem alkoholu a proto bylo velice nebezpečné ho nechávat samotného s dětmi. Proto jsme zvolili variantu, že ho v klidu předáme společně s dětmi jeho manželce a oni sami, ať už se domluví, co jak dál. Dobrý den, policie. Slyšíte mě? Ano. Já vám tady vedu děti, paní. Děti moje. Co, honem za mámou, šup? Mami. Takže manžel se sem nevrátil teda zpátky, jo? My jsme ho právě našli dole ve sklepě i s dětma. Byl docela v takovém úplně tranzu z toho, že prý mu děti chcete vzít, že prý mi potom pořád tím vyhrožujete. Co? Co je na tom pravdy? No už, nebo jak to nechci je? S ním bejt, nechci mu dát děti už. Pije, nechci. Já to všechno chápu, každopádně já vím, že jako není úplně nějaký v pohodě, ale pořád je to jejich táta, jo, takže... Ale podívejte samozřejmě, se, co to si dělá. Potom řešíte samozřejmě, jakoby to už není na nás, to už si potom řešíte mezi sebou a soudně, jo. Tam jde o to, aby ty děti opravdu netrpěly, počítejte s tím, že opravdu sem někdo přijde vás tady zkontrolovat, jo. Protože, jak jste mi sama řekla, stalo se to před dětma, že jo, že to kluci nechcete taky, že jo. Že nechcete kluci tátu už. No, ale to jim zase neříkejte, tohle není v pořádku, spíš prostě jako nejde, jde o to, abyste se před ním nehádali. Pije, prostě nechci už. No, tak pán už je tady, jo. Tak... Ať odejde. Jsme tady. Jo, tak... Tady se nemáte chodit ani. Ty krávo jedna! Prosím vás, to jsou moje děti! Pane, máte tady děti. To jsou moje děti! Máte tady děti. Můžete se uklidnit, nebo skončíte v poutech. Co? Chcete před dětma, aby jsme vás poutali. To jsou moje děti, slyšíš? Pane, jsou to vaše děti, vám nikdo nebere, ale chovejte se slušně, máte je tady. Máte tady manželku s dětma, proboha. Chce vzít. Ale ona vám nic nevezme, chovejte se slušně a bude to v pořádku. Každopádně... Ať odejde, prosím vás. Jo. Víte, kde jsou dveře? Víte, že jo? Co, pane, tak můžete ho známe, co? A oni tě nechtějí, my tě nechceme už. Najednou nechceš, ale hlavně, že já chodím do práce, tohle to živí mě. A ty co děláš? Muž se i nadále choval k ženě agresivně, a to i před dětmi, takže jsme se s kolegou rozhodli, že ho z místa vykážeme, a to jsme také učinili. Nenávidím jí. Tak si s ní nemáte dělat děti, co vám na to mám říct? Kdybych to věděl, tak se ani s ní nejsem. Nejste? Ne. Takže jste teda dávno neodešel, že radši místo toho mlátíte? Já jsem na ní zvyklý. Jste zvyklý, tak to je fajn. Tak to jo. Zvyk je ještě horší.
Tak co s ním, co, Tome? Nic, pán půjde někam dopryč. Že jo? Bez klíčů. Jestli jsi si jít nechtěl. Bez klíčů se blbě budete dostávat do baráku, že jo? Půjdu ke Strejdovi. Tak běžte ke Strejdovi, každopádně si to nějak vyřešte. Půjdu se někam vožrat, aspoň. To je úplně nejrozumější. Já či se půjdu vožrat. A běžte tady dělat bordel na Karlín, to bude úplně super. Půjdu, mě to je jedno. Tak běžte, pane, jo, a fakt jako vy teďka sem nechoďte, až budete v pohodě a až budete schopni to nějak vyřešit lidsky. Ne, že na vás zase pojedem, jo? Jo, jasný. Vem tady tu opanice. Nechte to bejt a běžte. Chování muže policisty opravdu zaskočilo. Snad už na dobro přestane obtěžovat svou rodinu a policisté se tam nebudou muset vracet znovu. Bohužel záhy však přichází opět hlášení z dispečinku. Agresivní muž se znovu vrátil. Tentokrát už to asi jen domluvou řešit nepůjde. Dobrý den, policie, pane, halo. Pane, dobrý den. Co se tady děláte, pro boha? Co chcete? Klidněte se, dej ho už, hele, prostě, už se si mne. Pane, klidněte se v klidu, jste už klidnej. Jo, pryč, prosím. Co, pane? Pane, sklidníme to, dobře? Můžete se uklidnit. Sklidněte se. Dejte mi pokud, to co mají. Sklidněte se, p***e, sklidněte se. Hlavně klídek, jo? Klidu, dejte si ruce za zádnula. Budu vám svoji musíte kouta. Manžel nepochopil ani výzvy hlídky a na místě byl spacifikován za použití hmatů chvatů, následně omezen na osobní svobodě pro neuposlechnutí výzvy úřední osoby. Nemáčkejte mi ty nohy, no tak já čekám, až se uklidníte, já vám je musím mačkat. Chováte se jak zvířátko. Nás tady ohrožujete. Tak co? Jdu nějaký léčebny nebo něco. Ale běžte za dveře, ať zbytečně ho nedráždíte. My už si ho odvedeme, jo? Běžte za dveře a přijďte. Pojďte. Já myslím, že se zvednete. Co? Zvednu ti do p***y, ty vole. Pane, nepřitěžujte si zbytečně nějakýma takovýma urážkama. Já se můžu zvednout, když tady mám ty. No, tak jsem vám říkali, že se máte uklidnit. Nemusel jste být na zemi. A ty co? Paní, běžte. Já vás vednu, ale bude vás to bolet. Tak si dejte nohy pod sebe. A nemůžu jsem nějaký... Klepněte si jako, no šup. Znovu, já vás vednu, ale bude vás to bolet. Tak trošku mi zvedně to. Ale pojď, zvedneme ho spolu. Vy kňouráte, jak ta moje kolegyně. Pomalu. Dobrý. A jdeme, jo, v klidu hlavně. V klidu. Co si sem vracíte, pro boha, když jsem vám řekl, že to moje žena, ty... No jasně, no, ještě pěkně zřízené. Moje žena to není, tak běžte. Co? Už by do bytu nelez. Ale běžte za dveře. Oni to si dokázal. Paní, neprovokujte ho, zavřete radši. Já ho neprovokuju, ať zmizne. Už ho máme dost. Máte tam děti, pro p***a, tak aspoň na ně berte. Je to kr***. Návrat domů se muži rozhodně nevyplatil. Je dobře, že manželka svůj postoj k němu přehodnotila. A i díky policistům má teď dostatek odvahy, aby na něj podala trestní oznámení a následně se rozvedla. Protože žít i nadále s agresivním psychopatem si děti ani ona určitě nezaslouží. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.